herečka Jiřina Bohdalová. Přeju jenom zdraví, všechno ostatní máte, Jiřinko. No jistě, já si nestěžuji. Mám to tam někde. Vaječňák, já to ráda, proto to dávám plný. Herečky a dobrovolnice na covidovém oddělení Sara Haváčová a Kateřina Pechová. První den pro mě byl takový, že jsem přišla domů, sedla jsem si a přemýšlela jsem, jestli to zvládnu jít tam znova. A Alessandro Pascale. Můžeme vložit lan. Tak, jak, takhle, já si ráda hraju. Že ona to bere jako jukebox. Show Jana Krause. Ve středu večer na Primě.